Vy také po intenzivnějším tréninku trpíte svalovou horečkou a stuhlými svaly? Případně vás na konci všedního dne bolí svaly na zádech, pažích, krku nebo nohou? Pokud ano, zůstaňte s námi a objevte senzační relaxační účinek hloubkové tkáňové masáže Kendox Muscle Reliefu. Díky vysokofrekvenční masáži hlubokých tkání můžete pomocí Kendox Muscle Reliefu uvolnit jakoukoliv část svého těla. Pulzující masáž působí i na ty nejhlubší tkáně. Stejně jako profesionální masáž, zmírňuje stuhlost svalů, uvolňuje pohybové tkáně a vaše svaly budou znovu volně pohyblivé, měkké a uvolněné. Je to skvělá hloubková masáž, opravdu úžasná. Vibrace pronikají dost hluboko k tomu, aby uvolnili svaly, a to nyní slyšíte i na mém hlasu. Člověk tomu neuvěří, dokud to sám neslyší. Moc dobrý. Není to hračka pro děti. Je dost silný na to, aby pronikl až do hloubky a uvolnil svalstvo. I pojmenování přístroje znamená úleva. Dříve jsem všechno snášela se zaťatými zuby. Nevěděla jsem, co mám dělat. Ovšem Kendox Muscle Relief nyní jednoduše a efektivně promasíruje mé svalstvo. Konečně můžu také něco udělat. Masáž proniká hluboko do tkání, takže na konci dlouhého vyčerpávajícího dne opravdu úplně uvolní mé svalstvo. Potřebujete zrovna tohle. Kendox Muscle Relief má 6 stupňů nastavení a je dodáván spolu se 4 snadno vyměnitelnými masážními hlavami. S hlavou tvaru vidlice si můžete masírovat krk, páteř a achilovu šlachu. Kulatá je vhodná pro větší svalové skupiny. Klouby můžete masírovat špičatou hlavou a zbytek těla, zejména nohy. Pokud musíte dlouho stát, masírujte plochou hlavou. Díky litiové baterii s dlouhou životností ho lze po jediném nabití používat dlouhé hodiny. Takže výhody skutečné vysokofrekvenční hloubkové masáže si můžete užívat i doma, kdykoliv to potřebujete.